Tak ahoj, hele, jednoduchá věc, chtěl jsem dneska natočit si video a vyjádřit se vlastně k té hokejové věci, která tady je a nějakým si způsobem to okomentovat, tady to video, co je dneska, tak si dám určitě na zeď, na Facebook a bude tam vlastně do 11. dubna do valné hromady, než se vlastně celá ta věc uklidní. Za mě je to jednoduchý, proč to dělám. Za tu dobu, vlastně, co se zveřejnil ten článek od pana Teichmana, co se vlastně v tom klubu děje, v klubu Orly Lanškroun, tak mně přišlo asi 50 až 80 telefonů. Jo. Všichni se ptají, co se tam děje, jak to tam vypadá, jaký na to mám názor a tak dále. Proto tohle video, jo. Chci si ho prostě nechat u sebe na zdi, bude na YouTube, až se ta věc vyřeší, tak ho smažu, přísahám a je to na vás. Určitě neodpovídám na hejterský nějaký komentáře, to vůbec to neexistuje. Jestli si ho budete chtít nasdílet, můžete, s tím pádem jakoby souhlasíte s tím, řeknu, s tím obsahem, pokud ne, je to prostě opravdu, říkám, jenom na vás. Já to dělám kvůli sobě, kvůli tomu, abych vysvětlil nějaké věci, které prostě mě tížejí, které mě ty lidi volají, a nebo jsou tam nějaké jakoby věci nevyjasněné. Tak, popíšeš nám, co se aktuálně teda v klubu děje? Hele, v první řadě je nutný říct, že prostě tady ty otázky vlastně, co mě jsou kladený, tak jsou nachystaný, jo. Takže jenom, aby jsme byli fair, jo. Není to o tom, že na druhé straně sedí někdo, kdo tu situaci jako nezná nebo chce řešit, jo. To je to za prvý. Co se v tom klubu děje, hele, myslím si, na začátek musím říct, že vlastně minulý týden byla dána výpověď panu Vicencovi, to je vlastně doteďka to byl sportovní manažer toho klubu. Nebylo to úplně šťastně vykomunikovaný přes rodiče a tam si myslím, že se stala se ta zásadní jakoby chyba. Jo. Nebylo o tom informovaný vedení klubu, to znamená představenstvo toho klubu. Jo. Což si myslím, že byla druhá chyba. Co se stala, asi se do budoucna by se stávat určitě neměla. Za druhý chci říct, nebo další věc, důležitá věc je, že Jirka Mann, který vlastně ty věci udělal, tak je udělal se souladu s zákonem. Jo? On řídí ten klub podle stanov TJ a on může ty lidi nějakým si způsobem řídit, to znamená nabírat je, dávat jim výpovědi a tak dále. Jo? Klubové představenstvo, nebo klubové představenstvo je v podstatě jako poradní orgán a měli by se o těch věcech poradit a měli by se nějakým způsobem řešit. Tak, vrátím se zpátky. Minulý týden vlastně byla s panem Vicencem ukončena smlouva o sportovním manažeru. Hele, za mě, a mělo se to vysvětlit v pondělí rodičům dál, kdy vlastně z toho vznikla ta tisková zpráva. Na tu schůzku nedorazili jenom rodiče, dorazili tam rodina vlastně pana Vicence, která se za něj postavila, což jako mně přijde trošičku jako mimo, nebo tam přišli lidi, kteří 10 let třeba na tom zimáku jako nebyli, jo. To je prostě ten neskutečný. A jako neměli ty informace a asi si mysleli, že prostě je tady nějaký jako nefér, řeknu, komunikace s tím Mirou. A s tím, že prostě OK, proběhlo to tam, nebylo to úplně jako v příjemné atmosféře, vedení na to zareagovalo s tím, že se teda s panem Vicencem sednou a následující týden v úterý a nabídnou mu nějakou jakoby alternativu spolupráce do budoucna a vyvolá se vlastně valná hromada, což si já jako toho vedení toho klubu jako cením, protože vyvolá se valná hromada až 11. dubna, kde prostě ty lidi, ty členové si můžou zvolit předsedu, jo, takže musím říct, že ten Jiřa to vzal prostě, Jirka Manu to vzal do té osobní zodpovědnosti a uvidí se prostě, co se bude dít. Pondělí neproběhlo úplně v příjemné atmosféře, mohl bys nám říct, co se odehrálo? Hele, jo, nebylo to úplně jako komfortní pro nikoho, jo, nechceš tady ty věci zažívat v hokeji, už vůbec ne, jo, protože ten hokej je prostě propojený, je to město, je to pro lidi, jsou to partneři, jsou to trenéři a tak dále, jo. Dvě zásadní věci, co jako z toho vnímám. Za prvý jako podepsaná petice hráčů A týmu, některých hráčů A týmu, jo, nebo většiny. Na tom webu bylo napsané, nebo v těch listech bylo, že tam jsou všichni podepsaní. Není tomu tak. Není tomu tak, že všichni s tím souhlasí. Ta petice obsahovala vlastně vyvolání valné hromady, což super, to se udělalo, s tím, že odvolání Jirky Mana, to znamená současného vedení, a to se uvidí vlastně na té valné hromadě.
A vlastně to bylo podmíněno tím, že vlastně ty hráči nenastoupí do další sezóny. Jo. Po tuhle petici se vlastně podepsali většina teda A mužstva, nevím jak junioři, já vím, že jako většina juniorů. Což jako chápu, trošičku, jako obranu nějakou. Problém asi je ten, že kdyby to asi Míra obešel sám, tak bych tomu jako dával daleko větší váhu. Vidím, že vlastně to obešel bývalý hráč Ačka Jiří Hepnar, který tam vlastně pronesl, že vlastně hraje za Vítkovice univerzitní ligu. Mimochodem jsem se to teda prošel za posledních 30 zápasů, jestli hrál tak 3krát, nebo tam v tom zápisu jako není, takže úplně jako nehraje tam, kde říká, nebo asi je tam napsaný, ale nehraje tam. A to není důležitý, jenom mě pak vadí, když někdo neříká úplně tu pravdu takovou, jaká je, protože jsem byl nařčen, že ty zkušenosti třeba s trénováním nemám a tak dále. Takže to asi k tomu. Tak druhá zásadní vlastně věc je, že ty podmínky nebo ta diskuze se jako potáčela vlastně kolem Jirky Hepnara a vlastně nějakých výroků, který si myslím, že jako vůbec nejsou šťastný. No. Jako říct třeba na té schůzce, kdy na tom zimáku prostě nejsi, protože já jsem třeba neviděl nikdy, jako se podívat na tu mládež, třeba na moji kategorii, nikdy jsem ho neviděl, jo, a soudí jako nějaký věci, že prostě nepotřebuješ ty partnery, že nepotřebuješ peníze. Já jenom chci jako vysvětlit rodičům, že můj táta do toho hokeje a obrovský klobouk dolů, jo, protože chci říct to, že i přesto, že byl nemocný, protože v září mu objevil leukemii, což je velmi vážná nemoc, tak ten klub prostě i přesto za ten rok sehnal zhruba 1,5 milionu, jo, na těch sponzorech, což je jako neuvěřitelná částka. Jo. Z toho platíte trenéry, z toho platíte hokejky, z toho platíte spoustu věcí. Jo. Vlastně tvoříte, řeknu, poloprofesionální klub. Jo. Takže jako to je prostě, to mě jako hrozně vadí, jo, že vlastně nikdo, nebo někdo, kdo tam v podstatě ani nechodí a říká takovýhle jako silné věci. Jo. To je prostě za mě úplně jako nesmysl, protože on nemůže mluvit za ty rodiče. Jo. Těm rodičům se můžou zvýšit příspěvky, můžou být příští rok určitě zdraží autobusy a tak dále, jo, protože inflaci máte, furt se to točí a vy ty peníze prostě potřebujete. Jo. A takovýhle jako silný výroky, nemyslím si, že to je úplně jako fair. Jo. To je za mě tomuhle tomu. Více nebyl vyhozený, byla mu jenom odebrána prostě nějaká funkce, a to funkce sportovního manažera, a kolem toho vlastně se teďka utvořili v tom hokeji, řeknu, 2 tábory, který jako nechceš, a vlastně jeden, jestli jsem to pochopil dobře, zástupce toho jednoho tábora je vlastně Jirka Hepnar, který prostě tvrdí, že nepotřebujete to vedení, chce jiný vedení a nepotřebujete sponzory, jo, kolem sebe, což je jako poměrně zásadní a měl bys to nějakým způsobem vysvětlit. A ty s tím souhlasíš, s tím, aby se mu odebrala funkce? Hele, určitě jo, dneska už jo, protože vidím, že prostě on není dobrý manažer, jakoby, jo, k tomu se jako potom dostanu. Já jenom se chci vrátit k tomu, že vlastně, dejme tomu zásadní body, jo, snížení té funkce, petice, další sezení s Mírou, chci říct, že vlastně to vedení mu nabídlo, řeknu, svazového trenéra, kdy se bavíte o platu zhruba kolem 30 000 korun, jo, plus samozřejmě je tam ještě nějaká dotace, kterou vy jako klub tam musíte dodat, to jsou jako pravidla té hry, s tím, že vlastně Míra mohl být svazový trenér, mohl mít vlastně přípravku, což bylo i v požadavcích, jakoby řeknu, těch rodičů, kteří si s tím Mírou jakoby sedli, a což je jako dobře za mě, pokud tím to vyhovuje ten vztah, tak by to tak jako mělo být. A Míra jakoby tady na ty věci nekejv, protože chce si ten jako klub řídit úplně jako řeknu sám, jo. S tím, že vlastně přišel s tím následující schůzi, že vlastně chce zvolit to představenstvo a chce si vytvořit vlastně nějaký svůj vlastní tým. Nevím, jestli nechce být třeba i předsedou, jo, což jako mně přijde úplně jako, to jako nejde, jo, ani, jo. Musíte mít vždycky někoho, ten předseda prostě musí kontrolovat ty věci, jo. A prostě musí ty věci jako řídit, musíte mít pod patronátem jakoby v tom týmu toho představenstva jako i sponzory a tak dále, i někoho zástupců prostě těch rodičů, jo. Aby to vedení toho klubu prostě mělo jasný jakoby cíl a drželo se nějakého cíle, jo. Za mě sportovní manažer hlavně musí organizovat tak ten klub, aby se ta základna rozšiřovala, aby to šlo dopředu, jo. Já když jsem před 5 rokama přišel do toho klubu, tak ty děti prostě, řeknu, neměli žádný vedení, jo. Na ty zápasy někdy jezdili rodiče s těma dětma,
ty ročníky vlastně dneska 2008, myslím, že 2007 jsou velmi řídce obsazený. Kluci prostě, starší žáci se musí vozit hráče z Moravský Třebový, jo. Musíme si pomoct z Moravský Třebový, protože to nemáme prostě obsazený, jo. To je základní jako za mě selhání prostě, jo. Toho manažera. Ten prostě musí zajistit to, aby ty kluci měli a prostě musí hrát doma, jako. Ty nechceš, vole, ty prostě nechceš hrát tady do mladších žáků a pak je prostě ti řeknou, hele, víš co, ono vás je málo, nebo prostě jsme to blbě poskládali, jezdí si prostě trénovat do Moravskýho. Jako, vemte si, že jsou rodiče, kteří mají třeba 3 děti a 2 budou tady trénovat a jedno ti bude vozit jako někdo do Moravskýho. Nebo do Litomyšle, jo. To taky jako proběhlo na jiný zkusce, že řekl, že starší žáky budeme vozit do Litomyšle. No prostě úplně jako to nejde, jo. To je za mě zásadní jako pochybení a selhání toho manažera a proto vlastně ten klub se rozhodl prostě tu změnu jako udělat, jo. A udělal se kolem toho takovýhle prostě ansábl věcí, jo. Úplně nesmyslný. Proč já konkrétně s tím Mírou, proč ho tam nevidím, tak tohle je hlavní důvod. Další důvody prostě, jakoby já jako trenér v podstatě k němu nikdy neměl jako zpětnou vazbu, jestli něco dělám dobře nebo špatně, jo, za těch 5 let. Jo, těch schůzek probíde vždycky, jako řeknu, 1 za rok, tam si řekneme něco, ani nejsou jako konkrétní věci. Další věc, že prostě řeknu, do dneška vlastně nevíme, ani jsme nevěděli, třeba do 15. března jsme nevěděli, jak ten trenérský tým bude poskládaný na tu následující sezónu, jo. Prostě a ty rodiče to chtějí vědět, jo. A bylo tam i ty věci, že prostě, hele, my nevíme, možná poskládáš to nějak, prostě plán 0, jo. Já jsem teďka měl jako jednání ve větším klubu, protože můj plán bylo a pomoct tomu současnému vedení jsem dovíst jakoby dobrýho manažera, který prostě ten klub jako srovná a jako i po lidský stránce prostě chceš jakoby jiný vítr a když jsem mu tam řekl to rozložení těch kategorií a obsazenost, tak on mě říkal jako tyhle, to je katastrofa, jako. To je katastrofa, jo. A říkám, jo, já vím, hele, proto jsme třeba tady a proto bychom chtěli jako nějakou změnu, jo. Takže prostě já tu zpětnou vazbu od těch rodičů, od těch trenérů jako zvenku mám, že to jako není úplně dobrý a prostě další věc, že prostě vím, že dneska, pokud to současné jakoby vedení skončí a Sázava odejde, tak spoustu dětí a rodičů, řeknu v mladších a starších žákách nejspíš jako skončí, odejde s náma, jo. Což vidím jako další jako obrovský problém, protože ty kategorie jsou tam velmi řídce obsazený, jo. Tam není to o tom, že vlastně v každém ročníku máte 15 dětí a tam je třeba 5-6 dětí, jo. A když vám 3-4 odejdou v tom ročníku, je to velký jako problém, jo. Takže já si myslím, že pokud se naplní ten scénář a ta Sázava z toho odejde a to vedení z toho odejde a odejdou z toho jakoby konkrétně ty trenéři, což si myslím, že můžu mluvit konkrétně za Patrika Ondráčka a za sebe určitě, za pana Koubka, tak prostě ty děti tady nebudou. Jo. A myslím si, že tady nebudou ani příští rok pak jako mladší a starší žáci a zůstane tady vlastně, řeknu přípravka, 2., 3. třída, 4. třída. Jo. To je pár jako dětí, je to v podstatě 1 nebo 2 kategorie, jo. To jako je hrozně málo. Nejvíc mě asi na tom mrzí to, že prostě kluci, kteří podepsali tu petici, vůbec tyhle ty jako věci nevnímají. Jo. Postavili se za toho Míru a to je dobře, jo, protože on je nějakým si způsobem vychoval a v pohodě, jo. Ale už jako úplně přehlíží to, že my se na ten klub díváme jakoby, chceme tam mít tu růstovou křivku v těch všech kategoriích, jo. A ne, že prostě tím, že seš tady něco dělal třeba 20 let, tak to tady musíš dalších 20 let dělat, jo. To je za mě prostě úplně nesmysl, jo. A ten hokejový svět je daleko složitější, jo. Bychom tady mohli být dalších 10 hodin, jo. Prostě ty kontrakty u těch trenérů jsou třeba na 2 roky. I u těch manažerů jsou prostě na 2 roky. Jo? Konkrétně třeba na svazového trenéra máte každý rok. Jenom prostě každý rok se to obnovuje nebo mění. Jo? Vemte si, že chytnete trenéra, který vám třeba charakterově tam ten klub prostě rozbourává, tak prostě s ním jenom neprodloužíte smlouvu. Jo? A my jsme tohleto udělali, prostě jsme s tím Mírou, jako nebo to vedení to udělalo, nepodepsali tu smlouvu na další roky a je to takový úplně jako nesmyslný humbuk, jo. To prostě, mě to hrozně mrzí, jo, protože si myslím, že ten klub z toho, ať to dopadne tak jako tak,
tak si myslím, nebo určitě pokud to dopadne, že to vedení třeba přijde jiný a nebude mít tu podporu těch sponzorů, tak si myslím, že ten klub tady jako na to přežití moc jako šancí nemá, jo. Protože ten klub momentálně nemá juniorský tým, nemá, jo, nebo nebude mít, jo, letos včera měli poslední kluci poslední zápas, dorost je obrovský otazník, 9. třídu tady určitě nesložíme, jo, starší žáky možná, jo, mladší žáky asi, jo, ale prostě ten klub si myslím do toho Ačka momentálně 6 let nepřijde prostě nějaký materiál, který prostě by stál za něco, si myslím, jo, protože prostě ty hráči tady nebudou. Jaký je vlastně důvod, proč Sázava je sponzor? Hele, táta ten sport miluje, já ten sport miluju. To je prostě, hokej prostě je pro nás obrovský téma, baví nás to, hrál jsem to, baví nás to, to je asi jako nejvíc, jo. To, že my vytáhneme prostě z kasy 500 000 každý rok, takhle to někde spláchneš prostě pro někoho, tak prostě obrovský klobouk a to já si vážím těm všem lidem, kteří prostě v té Sázavě pracují, jo. Ať je to od řidiče, nechci ani prostě po výrobu, to prostě nejde, jo. Prostě ta Sázava dneska je tak silná, já jsem za ní tak pyšnej, že prostě si můžeme dovolit tady ty peníze investovat a zpříjemnit to sportoviště nebo ten klub jako takový, jo. Protože kdo vám přijde a dá vám jako ze skleku 500 000, jo. A jasně, něco šlo na plat předsedy, super, a jsem rád, že to je otevřený a bude se to diskutovat, ale vím, že když to vedení současný to teďka, jakoby řeknu, ustojí a bude tam příští rok, tak ta podpora z té Sázavy na ten následující sezonu přislíbená opět v částce 500 000 korun. A je to udělané úplně super, protože Sázava tam prostě ty peníze pošle a pak se tam může jakoby diskutovat, jaký peníze, komu konkrétně, za co, jo, a tak dále, jo, protože Sázava to dělala trošku jakoby jinak, řeknu, jo, a to nejenom to, jo, ta podpora je obrovská, tady vidíte vlastně na těch prodejnách, kde se vlastně ten hokej nějakým způsobem propaguje, tak aby ty lidi přišli na ten stadion, aby ta komunita se jakoby se sbírávala, aby bylo víc lidí a tak dále. Hele, spoustu lidí to dělá ve volném čase, jo. Pomáhá tomu klubu marketingově, trenérsky, nechci být konkrétní, ale je to tak, ty lidi nás tam prostě vídají na těch zimákách, jo. Takže prostě si neumím představit, že se tady najde jakoby takhle významný partner. Je to možný, jo, a já budu za to moc rád, když ty partneři budou jenom jako prostě přiskakovat. Ale taťka nejenom, že jakoby za Sázavu dá 500 000, ale i sežene další peníze, protože ty kontakty má. Vím, že to je férový chlap, férový člověk a ty lidi jsou schopní mu ty peníze jakoby dát a dát mu tu důvěru. Protože když dáváte ty peníze, tak dáváte hlavně tu důvěru, jo, že si to prostě za to někdo nekoupí Breitlingy, vole, nebo prostě něco, jo, prostě to tak je, jo, takže to asi. Ale díky za tu otázku, protože nebyla nachystaná, takže to jako díky. Tak jak by si to uzavřel, nebo je něco, co by si chtěl ještě doplnit? Hele, za mě nechci to video, aby bylo jako extrémně dlouhý, jo. Ten rozhovor, aspoň vidíte, že prostě vysvětlit ta situace prostě není na minutu, není na 2, jo. Proto to dělám, jo. Rád každému vezmu telefon, s kýmkoliv se budu bavit, ale prostě není na to jako úplně prostor. Proto jsem si to takhle jakoby nastříhal to video, natočil a to je můj postoj jakoby k těm věcem. Na závěr jenom chci, aby prostě ty lidi, když už jakoby se o něco zajímají, ať mají fakt jako ty informace fakt jako důkladný, jo. Ať se rozhodnou toho 11. dubna, jak chtějí, jo. Já jenom chci říct jako za sebe a jako řeknu za tátu a za Sázavu, protože to se mě týká jako nejvíc, protože Kolert prostě Sázava je tam obrovská, prostě řeknu, spojitost. Myslím si, že pokud tam bude ta Sázava, pokud tam bude můj táta, tak prostě věřím v dobrou budoucnost toho hokeje. Věřím, jo. Někdo nám třeba vyčítá, že to je špatně načasovaný, tahleta změna, jo, nebo tady ty změny. Ono to ani jinak načasovat nejde, jo. Ty kontrakty v tom hokeji se vždycky uzavírají v tomhletom období. Máme domluvenýho nebo předjednanýho a na to jsem hrozně moc pyšnej člověka, který by se mohl přijít a má zahraniční zkušenosti, má zkušenosti prostě z velkého klubu a prostě to je to, co mi nám jako ta Sázava nabízí, jo, pokud nás budete brát jako dokupy. Prostě bude se to furt jako posouvat, aby vaše děti, možná i vy jako dospělí jste měli prostě lepší zázemí, lepší trenéry a další věci, protože nám to prostě jakoby není jedno.
Pokud samozřejmě tomu nevěříte, zvolte si, jak potřebujete. Já prostě jenom chci říct, že prostě je tady spoustu rodičů, který s tím úplně jakoby taky nesouhlasejí, myslím si, jakoby se změnou toho vedení, a je potřeba, aby prostě se taky ozvali, jo, protože nechci vypadat jako, že se k někomu chovám jako hovado, ale samozřejmě chceme tu podporu i od těch rodičů, kteří tady třeba nejsou. Jo. Například někteří rodiče jsou v Moravské Třebové, protože s tím nesouhlasili, nebo prostě jim byla špatně vydána výstroj, nebo nebyla vůbec vydána výstroj, tak jsou prostě v Moravské Třebové. Tady děti prostě ze Žichlínka, z Lukové jezdí do Moravské Třebové, protože ty kluci to tam dělají fakt jako dobře a myslím si, že ještě máme v čem jako dohánět i tady to vedení. Jo. Takže to za mě poprosím prostě opravdu všechny, ať si to prostě prostudují, ať si zjištějí ty situace, ať si zjištějí ty věci, jak jsou, a ne jenom, že se tady prostě něco vystřelí a na základě toho se to prostě celý umele. To je celý. Nic víc jako nechci. Vůbec jako nevím, jak tohle video, samozřejmě jak s tím lidi naloží, to prostě sociální sítě, to víš sám, to je vrtkavý jako kráva, takže to je turbulence, ale pokud se tam jako nazhromáží nějaký dotazy, tak si myslím, že by ještě jako jedno video bylo a třeba nějaké vyjádření k tomu, protože jak říkám, já psát nebudu, určitě psát jako někde, to mě nebaví za prvý. Jo, žijem v roce 2025, tak prostě proč si tady ty věci jako neuděláš jako do příjemná za mě, a pokud budou nějaký dotazy a bude třeba ještě něco k tomu, tak třeba se vyjádřím příští týden, ale za mě takhle, jo. To je asi celý, co jsem k tomu chtěl říct. Mějte se krásně, hlavně buďte zdraví a ať se vám daří. No.